Děkujeme, my jsme si vás pouze chtěli vyfotit, vás, televizní diváky. Tak. Příteli! Příteli! Bratře! Bratře! Mao, ty jsi byl vždycky můj velký bratr. Já vím, Johne. Ortego Manueli Lópezi, já tě tak miluji. Má láska k tobě všechny hory překročí. Serpentino Costropato, ty má jediná a nestárnoucí. Ortego, lásko má. Serpentino, ty poběhlice! Ortego, mě podvádíš a mé srdce lámeš. Chujo, mé city k tobě ochladly. Já omlouvám se ti velice. Serpentino, ty znáš chuja? Já milovala jsem jej, ale avšak teď miluji jen tebe, Ortego, jen tebe. Ortego, Chujo? pojďme na souboj. Přijímám, zvol zbraně. Světelné meče. Co jsem to způsobila? To ne. To už. Ne. Ortego, ní zhyneš. Ortego, drahý, ušetří jej. To snad... Co? On ten zvrácený, milá Serpentino, on spí s Rosarindou. Cože? S Rosarindou, mou drahou sestřenkou Rosarindou? Rosarinda je má žena. Tvá žena? Ty máš ženu? Ne. Spí s Rosarindou. Ještě, že se toho nedožil Street Diego. Diego. Spím s Rosarindou. Už dávno ne. Ale Ortego, Ano. mé zraky tomu nemohou uvěřit. Snubní prsten, Serpentino. Ne, ten je v pořádku. To ještě, že to... Máš ženu, ale... Ano. Ortego, No co? ty máš... Co mám? Já tomu nemohu věřit, ty máš... Co mám? Ty máš palec. Mám. A Ortego, drahý. Serpentino, ty máš taky palec. Ano. To je naše rodové znamení. Sestro, bratře. A já. Ty máš taky palec. Já mám taky palec. Bratranče. Brate to. Chýně. Strýci. Strýci. Tak, to by si zasloužilo potlesk. Tak toto byla hra a hra. A divadlo Vysokozdvižného soumara z Opavy, které vám představujeme tady v Dobrém ránu na Dvojce. Já už vítám všechny protagonisty. A teď, abych to vzala po pořadě, v červeném tričku usedl Robert Vaněk do našeho studia, do našeho křesla, odpovědný zástupce celého souboru. Teď v oranžovém tričku vedle něho mám Filipa Šimečka, Jiří Karen, ten sedí na kraji v zeleném tričku a Václav Hromada, herec a grafik. V modrém tričku máme vás tady všechny, takže vás vítáme, přejeme dobré ráno. Ještě jednou děkujeme za ukázku. Kluci, vy jste jako jediné experimentální divadlo z Moravskoslezského kraje postoupili na Šrámkův písek v letošním roce. Přesto představte ten váš soubor, kdy vlastně vznikl a hlavně jak jste přišli na ten neskutečný název Divadlo Vysokozdvižného soumara. Takže my už vlastně fungujeme tak nějak 2 roky. Vlastně začali jsme na jaře 2007. No a ten název, ten vznikl tak nějak postupně, no. Vlastně on vznikl, dá se říct, na chatě, kam jako jezdíme docela rádi a ta chata, to je vlastně taková meka naší zábavy a vlastně našich Alkoholových radovánek a vlastně i tam vznikají určité ty naše tvůrčí nápady. Takže tam vznikl i ten název, no a vlastně bylo to nejdřív jenom takové prostě nesmyslné spojení, Vysokozdvižný soumar. Neměli jsme vůbec pro to nějaké vysvětlení, ale potom jsme si vlastně to nějak vysvětlili tím způsobem, že jsme ti soumaři, zatížení vlastně, dejme tomu tím odkazem, který chceme vyjádřit. Chceme ho vyjádřit nějak kvalitně, to znamená, že to je takový tlak na nás. No a snažíme se ho nějak vysoko pozdvihnout, takže takhle nějak jsme si to nakonec vysvětlili dodatečně. Je to trošku složité, ale... Já jsem se takto po ránu skoro opotil. Ano. Vy jste amatérský soubor, tak co děláte jenom kromě hraní? Jste studenti?
Já bych to vzal postupně. Všichni zde Jirka, Vašek i Filip tady vedle mě jsou studenti vysokých škol, konkrétně Brno a 2 Ostravy. Já jediný pracuji. Pracuji jako obchodní Jako zástupce. soumar. Ne, pracuji jako obchodní zástupce ve firmě Lanex. Vy jste získali nominaci na Šrámkův písek s hrou Hra. Ukázku z ní jsme tady viděli. Takovým vaším hlavním cílem je představit malého bílého psíka. Já tomu moc nerozumím, tak mi to vysvětlete. Já myslím, že Filip bude velice vhodný na to, aby to vysvětlil. Ten bílý psík, ono je to de facto taková alfa a psí našeho filozofického odkazu a je to zkrátka takové naše malé náboženství, dalo by se říct. Ono, když ten divák odejde z toho představení naplněný takovým zvláštním příjemným pocitem, že opravdu mu to představení něco dalo, tak to je ten bílý psík. A to musí každý zažít sám. Ono se to nedá popsat. Tady opravdu nezbývá než doporučit navštívit naše představení. A propo, kde právě diváci mohou tu vaši hru vidět? Hrajete jenom v Opavě, nebo třeba hrajete v Brně, nebo v místě vašeho pracoviště? V Brně nehrajeme, takže aspoň jsme ještě nehráli, jinak hrajeme všude možně. Hrajeme momentálně na Majálesu Ostravské univerzity tuto hru, dále ji budeme hrát v Atlantiku za necelé 3 týdny. Taky v Ostravě, ano, a dokonce se objeví i v Karviné o prázdninách na festivalu do Kořán. A samozřejmě v Šaramkově Písku, takže máte nás čeká docela toho hodně. Určitě i webové stránky, kde si mohou televizní diváci najít informace. Vašek, webmaster. Takže mám to říct? Určitě. www.dvs.euveb.cz. Já jenom musím říct, že vám bylo porotou doporučeno, abyste na hře něco změnili, některé části vypilovali. Tak budete opravdu na hře něco měnit, nebo to necháte? To bych se ptal scénáristy, protože... Ona celá pointa té hry je v tom, že v podstatě oni jsou strašně šťastní, nebo to působí, že my ohromně krásně hrajeme to neherectví. A ona pointa je v tom, že my hrát neumíme. Jo? V podstatě vůbec hrát neumíme, nějaké pohyby, stereotypy, temporytmy, to my neumíme. Takže my jsou strašně rádi, že my to tak jako nehrajeme a my využíváme ten alibistický princip v tom, že my nejsme herci, nýbrž hráči. Jo, takže my řekneme, my jsme hráči, my to tak schválně neherecky hrajeme, protože to je účel té hry, což kryje i to, že my prostě hrát neumíme. Jo? Ale je to taková prostě mystifikace, že my jsme hráči, herci a tak dále. No konec konců, jak hrát budete, to vám zhodnotí na Šránkově Písku. Pánové, děkujeme za návštěvu, ať vám to hraje, ať si neustále máte co vymýšlet a my se teď pojďme podívat na jeden videoklip.